jak vypadala naše dovolená na Korfu. Naši cestu na Pantokrator, nejvyšší horu Korfu, jsme započali u pláže dotykem moře. Pak jsme se vydali nahoru po řeckých cestičkách. Bohužel oni nás nedovedli tak, jak bychom si představovali. Tady jsme třeba narazili na 3metrovou zeď, takže Marta po mně vylez nahoru, navázal hamaku, po které jsme vytáhli batoh a já jsem po ní nakonec vylezla. Pokračovali jsme dál a jakmile jsme došli nahoru, tak jsme byli odměněni božskými výhledy, kde se viděl 100 km daleko. Po cestě zpátky jsme viděli ještě stádo koz. Celkově jsme nachodili přibližně 19,5 km s celkovým výstupem 1090 metrů.